Takže my se podíváme na to, jak oba koně se svými jezdci zvládnou tu situaci. Na to, že by nás měli ocenovat i Tak já se přijdu, to se k vám. Ale myslím, že to není to tak vlastně, že to by bylo. Dneska si ty rymovnice vybrali mě, místo koně. Nicméně nebudu odvádět pozornost, takže máte možnost vidět, jak oba koně spolu pracují. Vidíte, že vlastně i vzájemně tak kuse vedle sebe. Normálně koně jsou stádové zvíře, takže mají sobě ten půl to závodit. Pokud by jeli tak knižně, dva koně vedle sebe nebyli vytvořený, tak se stane, že jeden z nich prostě bude chtít přejít velení a se svým jezdcem se bude tlačit dopředu tak, aby běžel jako první. Tak a ukazujeme pan budoucí, že se bude střílet, takže když co máte malé děti, tak jim držte ouška, aby se neletli a opět uvidíte, jak budou koně reagovat na střelbu. Ty mama, co ježe? Podrž je to. Ne, mamu držte ouško. Ouška? Podrž mamu. To se posrát. Skáč?